Retrievera. Jo. Taky. Já to nenatáčím, tak tady. No. Tak je hodný. Lehni, zůstaň. Klid. Hodný Tonda, nezlob. Lehni, zůstaň. Tak Enžinka. No. Vidíte, já si myslel, že to natáčí a to nenatáčilo. No, tak jsou hodní kluci. Jo, lehni. Hodný, lehni. Tak je hodný. Tak je hodný. Lehni. Dobře. Lehni. Tak je hodný pes. To je dobře. Výborně. Dobře. Tak. A, mě můžu? Já to jenom s láskou.